Že to drží. O to víc se příště zase bude s tím tahat, rozumíš? Hodná. Tak je hodná. Ona musí prostě zvítězit. A radši krátučko. Rozumíš, radši krátký boj. To je výborné. To je výborné. Tak je hodná holčička. To je ono, to je ono. Pozor. Tak hodná, pozor. A tu se jí začít poškakovat. Tak je hodná, ano. Drží kolem krku, aby ten pes už ten úkol nepoložil na zem. Rozumíš? A je to náhrada jako kdyby to běhání. Když běhají, tak běhají proto, aby on pes neměl čas se s tím hrát. A on jistí, že to drží. A neodpočívá si, že mu to neleží na zemi. Tak on to stejně vyplivne za chvilku, jo? Rozumíš? A vidíš, už jí to fadí, on tady to má navlečené na hubě. Ano, to je ono, to je ono. Aha, pozor, pozor, ano. A už se dívej. No, už si dívej. A už mě vydaví, tak. Jo, snížu to běhnou. Jo, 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 jo. Dobře, dobře, tu.